Jednotky jedoucí na požár nákladňáku na dálnici D2, údajně je to mezi 6. a 4. kilometrem na nějakém ostavním parkovišti. Naháč odpojen, kamion převáží železo, už ruší na Vysočinu. Ztraťte na hlavní kouš. A jednoduchý vedení C a dáme tam pěnu, jo? Jo. Zastavím dálnicu, jo? Dobře. Ještě pojď, ještě. Dobrý. Pojďme, jo? Zastavím dálnicu. PBM 100, PBO 141, nasazujeme jednoduché vedení C s pěnou, dálnice zastavena, jestli jdeme na prvno, přijem. PBO 141, PBM 100, potvrzuji, na svou tam budete mít ústupeče, přijem. Potvrzuji. Jen do obědi to odsud, jo? Denny, vytáhneme termokameru. Termokameru z auta. Denny, ty ho naviguj tou termokamerou, jo? Cože? Aby se navigoval tou termokamerou. 21. Brzy, paní celý, pro 25. Příjem. Míšo, záloha, jo? Kluci! Teď pojďte spíš tady dopředu, ať tam zkusíme sfouknout, tam něco je. Pojďte spíš tady zepředu, ať to sfoukneme odsud, jo? Ať tady taky furt balí. Musíme se podívat tady z té strany, jak to je.